dárky? Proč? Protože že vždycky, když něco chcete a prostě, že když odejdete, vám to tam dají a potom zacinkají na zvoneček. A takže to nenosí Ježíšek, ale ostatní, co jsou dole. Tohle je Čika. To se tady můžete přečíst. A na co to má? Tam je Čiko, ano. A na co to má? Bude to kousat a vyčistí mu to zuby, ale nakonec to sežere. To je napsáno Čiko. Ano, to jsem taky viděl. A v tom předešlém videu ta kočka se jmenuje Líza. No. A ještě další pejsek. Pes. A tady je napsáno, co tam je? Bíba. Bíba. Bíbí. Jak je to tam napsáno? Bibi, Bebe. Bebe. Tak. Je, a tam má taky. A tam má taky. Podobnou kostičku kousací. Ne, to není kostička, to je krokodýl. Aha, má to pěknou ozdobičku. Je to ta, co jsem dostal. No určitě je. To je z toho kalendáříčku. No jasně. Tak takhle prožíval své Vánoce malý Bertík a ten šot s ním natočil Pavel Pála. Byl to jen takový závdavek, protože toto vydání videokroniky se bude věnovat především průběhu oslav adventu a Vánoc tak, jak proběhly v naší obci. Ale nepředbíhejme. Zatím jsme v dílně uměleckého kováře Radka Cangára. Na čem to asi pracuje? Vypadá to jako plot. A je to plot. Památník padlým v první světové válce v centru kamenného přívozu tak dostal nové, důstojnější ohrazení. Pardon, chybička se vloudila. Tak a teď je to správně. Hasiči z kamenného újezdce uspořádali mikulášskou nadílku v pravé předvánoční atmosféře a byla plná překvapení. Připomínáme, že autory všech příspěvků v této videokronice, videí a fotografií jste vy, přívozáci. Děkujeme. Tak, milé děti a milí rodiče, teď mě prosím poslouchejte. Jednak ještě jednou vás tady všechny vítám. Pokud je to někdo, kdo ještě u mě nebyl na té registraci, tak až domluvím, tak si prosím ke mně přijďte. Tak ještě jednou zavoláme Mikuláši! Mikuláši! To je ono, Mikuláš už nás vidí. Už nás vidí, vypadá to jako rolba, není to rolba, jsou to speciální hasičské sáňky, které k nám takhle jedou s tím Mikulášem. A asi i s těma andělama. Správně řešili s anděli. Mikuláš už přichází, já poprosím Mikuláše, aby přišel ke mně. Mikuláši, pojď ke mně. Já mám toho Mikuláše, už jde. Mikuláš už běží, no. Mikuláš už jde. Tak já tady vítám Mikuláše. Tak, a co máš pro nás dneska připravené? Pro hodné děti dárky, pro zlobivé děti peklo. Tak já doufám, že tady budou jenom hodné děti a že to peklo jenom tak jako mineme, možná trošku postrašíme některé ty zlobiváky, a protože si to zaslouží. Ale já si myslím, že potom dostanou nějaký ten dárek taky. No, uvidíme každopádně za chvilku. Tak milé děti, já vás tady vítám na mikulášské nadílce. Doufám, že jste všichni byli hodní, že si všichni zasloužíte dárky.
A od každého z vás budu chtít slyšet nějakou básničku, písničku, anebo aspoň hezký příběh. No a o půlnoci jsme doma. Já třeba jsem strašně zlobil a přál jsem si aspoň 3 metráky uhlí, doufám, že se mě to splní. Tak, a aby jsme začali, já už mám tu první skupinu pohromadě, takže ty. Tak to se stává, asi došla baterka, ale ostatním mobily ještě fungovaly, takže vám můžeme představit Mikuláše při rozdávání dárků. Mimochodem, na všechny děti se dostalo. To jsou andělé. Čerti. No tak ti se obzvláště vyvedli. A můžete hádat, kdo se skrýval pod maskou Mikuláše. Moji milí přívozáci, dovolte, abych vás přivítal na tradičním, ale co se místa týče netradičním rozsvícení vánočního stromu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bylo to poprvé v historii obce, kdy se vánoční strom rozsvítil na kopečku před školou a poprvé po letech, kdy znovu ožil Šíbalův statek. Sešli jsme se i proto, aby jsme si předtím, než oslavíme příchod toho, na koho čekáme, zastavili, vypili trošku punče, pohovořili se sousedy, potěšili s našimi dětmi, které mají připravenou písničku. Co říkal ten, jehož příchod za méně než měsíc oslavíme. On říkal, já jsem světlo světa. Kdo za mnou půjde, nikdy nebude bloudit v temnotách. Předvánoční idyla vzala za své po tragické střelbě na Filozofické fakultě v Praze, doprovázené vytrvalým deštěm, oblevou a rozvodněnými řekami. U nás Sázava kulminovala 26. prosince s průtokem kolem 280 kubíků za vteřinu. K větším škodám ale naštěstí nedošlo. Normální průtok je přitom asi 10 kubíků za vteřinu. No a to je pro dnešek všechno, až na novoroční přání. Je prosté, aby se náš život v následujícím roce také dostal do normálu.